Tak, přátelé, já jsem si teď tady přečetla jeden e-mail, který mě doslova a do písmene dojel. A potřeba jsem se trošku jakože tady dát dohromady, abych vám mohla něco nasdílet. A chci vám říct, že tak, jak vám neustále sdílím a připomínám to, abyste se zvědomovali svoje myšlenkové pochody, to, jak se cítíte, na co jste mysleli poslední hodinu? Jak jste se cítili dneska? Jak se cítíte od rána? Co prožíváte? Protože to je tak důležitý. A já vím, že to není vůbec jednoduchý, protože prostě to tam s náma si dělá, co chce. Jakmile naše mysl jede na autopilota, tak to vůbec není, jako fakt to není jednoduchý. Já to moc dobře vím, taky jsem se tím prošla a do dneška neustále svoji mysl trénuju a má tendenci si se mnou mávat, respektive já to kolikrát dovolím, je to moje volba. A to vám chci říct, vaše vědomá mysl má na výběr, vaše podvědomí nemá na výběr. A to je ono. Jestliže přemýšlíte o někom, koho nemáte rádi, jestli komentujete situaci, která se vám nelíbí a prožíváte to, tak vaše podvědomí neví, že vy mluvíte o někom jiným nebo že prostě prožíváte něco na základě nějaký situace. Tady to je třeba hodně silný téma pro mě, protože já tím, že žijeme v Egyptě a tady je spousta pouličních pejsků, já jsem měla období, kdy jsem to tak prožívala. Tu lítost, ten smutek jsem tak prožívala s těma zvířatama, že jsem si vůbec neuvědomovala, že ubližuju vlastně sama sobě ve finále a nikomu hlavně nepomůžu, že jo, lítostí. Takže taky jsem si potřebovala dojít do toho bodu, že jsem si to potřebovala uvědomit a začala jsem pracovat i v téhleté oblasti zase jinak a zvědomovat si svoje myšlenkové pochody, to, kde mám nějaké i svoje zranění a pak se mi to někde zrcadlí a tak dál. Je to fakt doslova do písmene práce sám se sebou. Ale já vám chci říct, že když se tady to budete připomínat, a já vám vždycky dávám takový tipy, dejte si budíka, připomínejte si to, jestli vám tam něco říká, že to má svůj smysl, fakt to má smysl, ale prostě je zatím fakt jako trénink. Je to trénink, mysl je sval a jako sval v našem těle potřebujeme trénovat, tak potřebujeme trénovat i to svůj mysl. Mentální hygiena za mě absolutně je základ všeho. Ale chci vám říct, že stojí to za to. Stojí to za to. Začnou se vám dít neskutečné věci ve vašem životě. Neříkám, že se nestane nic, co prostě se vám nebude líbit, to je normální, ale přesně vy to budete najednou vnímat jinak. Ale vám se doopravdy začnou dít zajímavý, doslova a do písmene zázraky. A co bych vám chtěla dát jako takovej tip? Máte určitě nějaký svůj záměr, nějaký cíl, který ho chcete dosáhnout. Teď dneska koukáte tady na tohleto video, dovolte si přesunout na ten konec toho vašeho výsledku, toho cíle, který chcete. A žijte teď tu realitu z toho výsledku, toho vašeho cíle. Vy nemusíte čekat na to, až se to stane, abyste zažívali ten pocit. To je ten kámen úrazu, že lidé čekají až potom. A mezi tím prožívají to, že to teď nemají. Tím pádem se jim pořád do kolečka opakuje to, že to ještě nemají. A ono jako kdyby ta snaha a ta urputnost dohnat sám sebe do toho cíle se zdá prostě nekonečná. Protože tam je to nepochopení, že je zapotřebí se dostat jenom do toho výsledku skrze tu svoji energii, ten svůj pocit a žít z toho. A nejenom vy budete mít ten pocit, že už jako nepotřebujete ten výsledek, protože vy už máte ten pocit. Ale paradoxně, tady touhletou cestou vám to půjde naproti. A to je to, kdy budete zažívat jako zajímavý, fakt zajímavý, hustý věci, které se vám začnou dít na vaší cestě. A je to neskutečně osvobozující. Žít ten pocit, že v sobě neřešíte, že teď to ještě nemám. Protože vy si ten pocit můžete dovolit zažívat už teď. Ten pocit, ten opačný pocit, že už to máte. Je to v pořádku. A začít víc oceňovat to, co už i teď máte. A začít si užívat tu cestu, že už to je, i přesto, že ono to sice ještě není, ale ono už to je, ono už to existuje. Tak si to dovolte prostě prožít. A žijte z toho a uvidíte, jak se vám ta vaše realita podle toho začne přizpůsobovat.